Asi víte, že před pár dnama jsem vydal video, ve kterém jsem mluvil, že GTA 6 se možná odloží až na rok 2026 a některý lidi tam nepochopili úplně to, co jsem tam říkal a víceméně většinu videa jsem jenom vyvracel, že to bude v roce 2025, takže rok 2026 to vážně nebude a v tomhle videu se o tom řekneme něco víc, protože co jsem se všiml, tak hodně lidí třeba na mém Discordu to začal brát tak, že v roce 2025 to prostě nevyjde a už automaticky berou datum vydání 2026. Což jako prosím hlavně nedělejte, Rockstar nic neřekl a dokud něco neřekne Rockstar, tak pořád platí to, co řekli naposledy. Takže Rockstar řekl, že to bude 2025, takže platí rok 2025. A to, že tamhle Kotaku řekli, že to bude v roce 2026, tak to hlavně neposlouchejte. Jako poslouchejte hlavně ten Rockstar, protože ty jsou asi jediný, kdo o tom vědí, jaký mají teď plány. Když se teda podíváme na tweet od Toma Hendersona, což je docela ověřený člověk, který dává správné informace, tak tam říká, že Take-Two pořád plánuje vydat GTA 6 na jaře 2025 a i kdyby to nevyšlo, tak nejpozději bude na Holiday 2025, což znamená někdy před Vánocema. Rockstar teda nevydává úplně před Vánocema, takže by to bylo třeba někdy v říjnu. Ale 2026 to rozhodně nebude, protože představte si, že jste Rockstar a že jste prostě už 7 let nevydali žádný velký titul. Samozřejmě beru to tak, že jsme v roce 2025, což je 7 let od vydání Red Dead Redemption 2. Tak představte si, že máte investory, který čekají, než vydáte nějaký velký titul a budete mít nějaký obraty. A posledních 7 let máte vlastně příjmy jenom z GTA Online a z nějakého GTA Trilogy a tak dále, což asi nebudou nějak extrémně velký příjmy. Jako furt je to jedna z nejvýdělečnějších herních společností, ale už to není takový to, jako kdyby se vydali novou hru, takže si vemte, že ty investoři čekají, až vyděláte nějaký pořádný peníze. A teď, kdyby jsem řekl, že budou čekat další rok, tak si myslím, že by se řekli, že půjdou do nějaký jiný firmy a většina lidí by prostě šla investovat do jiné firmy. A tohle by pro Take-Two bylo fakt hodně špatný, takže tohle si prostě nemůžou dovolit. A myslím si, že oni se budou prostě za každou cenu snažit, aby to bylo v tom roce 2025. Jako myslím si, že je fakt hodně malá šance, že by to v tom roce 2025 nevyšlo a to by se muselo stát jako fakt něco hroznýho. Takže potom si myslím, že by hlavní starost Rockstaru bylo spíš to, co se jim stalo, než GTA 6. Takže pokud se nestane fakt nějaký extrémní problém, tak si myslím, že to v tom roce 2025 stihnou a prostě nemůžou si dovolit to odkládat. Takže jako víceméně mají na to ještě dost času, jako vím, že nám se říká stadno, oni to tamhle vytvářejí a trvá jim to dost času. Ale Rockstar na to má ještě nějaký čas, takže si myslím, že oni ten čas nějak využijou a určitě to vydají ten příští rok. Když se teda podíváme na to Kotaku, tak ty už to prej taky updatenuli a už to má být ve fall 2025, což je někdy v druhé polovině roku, takže podobně jako vyšla třeba GTA 5 nebo Red Dead Redemption 2. Takže oni už tentokrát neříkají rok 2026, ale říkají, že to bude někdy v druhé polovině roku 2025. Což si taky nemyslím, musel by to být fakt, kdyby to Rockstar nestíhal, protože pořád mířejí na to jaro 2025, takže konec 2025 by byl fakt jenom, kdyby to nestíhali. Jako tohle se stalo třeba u GTA 5, která taky měla být na jaře, ale potom vyšla až někdy v září, takže u GTA 6 se tohle může stát taky, ale pořád mířejí na to jaro 2025, takže uvidíme, ale jako 2026 to fakt nebude. Ale ještě než budeme pokračovat, tak musím přerušit video kvůli hodně dobrý zprávě pro lidi, kteří hrajou GTA Online na počítači. A to pokud už vás nebaví potkávat na každý session hackera, který vás neustále zabíjí, anebo to, že se vám v heistu bugne hra a prostě vás to odpojí, tak přesně pro vás je tady 5M server Welcome to Los Santos, což je hodně vylepšený GTA Online a zároveň jeden z nejlepších serverů v Česku a na Slovensku. A na tomto serveru najdete věci, které jsou i v klasickém GTA Online, jako třeba cargo, ale taky tam najdete i věci, které v GTA Online vůbec nejsou, jako je třeba vykrádání domů, custom auta, který v normálním GTAčku nejsou, anebo třeba války skladů. A to nejlepší je, že pokud použijete můj odkaz, tak dostanete 500 000 úplně zadarmo, takže nevím, na co čekáte, abyste vyzkoušet VTLsko i vy. Každopádně jdeme zpátky k videu. Když se podíváme třeba ještě na tenhle tweet, tak to je přesně to, co říkám, že lidi už si myslí, že to bude v tom roce 2026, přitom Rockstar nic neřekl a ta hra prej pořád je podle plánu. Takže jako nevím, proč rok před vydáním říkáme, že ta hra už bude odložena, přitom jako tohle můžeme říkat třeba 2 měsíce před vydáním, tam by to dávalo smysl, ale jako říkat to rok před vydáním si myslím, že úplně nedává smysl, protože toho času mají pořád docela dost.
Co se teda týče další věci, tak to se netýká GTA 6, ale týká se celkově Rockstaru a budu se věnovat včerejšímu videu, ve kterém jsem říkal novinky pro GTA Plus a to, že GTA Plus už vlastně není pouze do GTAčka, ale dostanete tam i zadarmo třeba Red Dead Redemption anebo GTA Trilogy, takže z GTA Plus se stává spíš takový Rockstar Plus a máme tady nějaký koncepty, jak by to mohlo vypadat. Tady teda vidíme stránku Rockstaru, jak by to Rockstar Plus mohlo vypadat. A máme tady teda Rockstar Game Pass, ve kterém máte hry od Rockstaru, což si myslím, že by bylo docela dobrý a myslím si, že by to Rockstaru pomohlo. A hlavně víc lidí by si platilo to Rockstar Plus, jako furt je to GTA Plus, ale tady tenhle koncept říká, že to bude Rockstar Plus, což by dávalo smysl, protože už se to netýká pouze GTAčka, ale týká se to celého Rockstaru. Potom, když se podíváme níž, tak můžete vidět, že tady vidíte GTA Online perky, což jsou věci, které máte i pro GTA Plus, ale potom tady máte i Red Dead Online perks, což jsou perky pro Red Dead Online, takže jak říkám, už by to nebylo jenom GTAčko, ale bylo by to celý Rockstar, takže byste tam měli více her. Já si myslím, že tohle by bylo určitě dobrý, i pokud Rockstar něco takové udělá, tak nečekejte, že v tom jejich Game Passu bude GTA 6, protože jako myslím si, že to by si každý koupil tohle Rockstar Plus. Každopádně tohle je pořád jenom koncept, takže tohle neznamená, že tohle Rockstar teď půjde udělat. Když se podíváme ještě dál, tak tady můžete vidět, že by to i zdražili a bylo by to za $8 měsíčně, což by asi dávalo smysl, jelikož by tam bylo o hodně víc věcí. Každopádně, když by to zdražili, tak zase by to možná kupilo méně lidí, ale asi musíme jen čekat, jestli Rockstar něco takového udělá. A co se o tomhle všem myslíte vy, my můžete nám se do komentářů, taky můžete dát odběr, pokud se ještě nedali. Kdyby se mi chtěli podpořit, tak mi můžete něco poslat přes tlačítko díky, nebo se stát členem. Členové se teď vidějí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.